místo předsedu nikdo neošálí. Prosím vás, co tohle to maso? To je maso. Nemáte tam něco lepšího nikde? No, tady prosím vás, chcete za to 20 korun. A najděte mi tam kousek masa. Přísný a neústupný je člověk, který chce strávit víkend s důstojností hradního pána. Ne, na jídlo, prosím, na pečení. A máte strouhanku? Strouhanka není. Jak to, že není strouhanka? To činám nebo v čem si to obalím? Prosím? Bez loutek, udělejte si to bez strouhanky. Bez strouhanky? No, jen tak. Přípravy na víkend začínají v obchodech. A přání zákazníků, stejně jako jejich nároky a chutě, jsou různé. Bedřich Novák je karavanista. Patří tedy ke zcela zvláštnímu druhu turistů. Všechny však spojuje touha prožít víkend významně, i když druhů využití volného času je mnoho. Karavanisté mají svůj karavan klub. Karavan klub má svůj výbor, výbor má svého místopředsedu a místopředseda nemá chvilku klidu. Já jsem se tě chtěl zeptat, mám začínat úplně tím, jako, že jsme ta sazarovská organizace a tak dále. Ne. Kdo připravuje ten program? Tenhle ten, jako jo. No tak tenhle ten program připravuje Karavan klub Praha výbor. To znamená, že se sejdeme, nabalujeme na sebe lidi, kteří mají o tento druh rekreace zájem, setkáváme se na takových srazech. Jdeme na vycházky, jezdíme do Sedmi horek, do Českého ráje. Hrajeme volejbal, nohejbal, střílí se ze vzduchovky. Karavanisté jsou lidé, pro které karavan je hra a ten hrad je přemístitelný téměř kamkoliv. Jejich potomci jsou synové hradních pánů a paní, které pletou svetry, pečují o čistotu a přes cimbuří pozorují cvrkot. Já, že jo, vy přijedete z Prahy odpočinutý. Vy bydlíte v Praze, jdeš do práce, z práce, pak už nemáš do čeho dlouhnout. No ty se tady nekdyš celý týden na venkově, no já se sem nezím rekreovat a ty tady já bydlíš. Já jsem utáhnej za celý týden z práce, doma děláš hlavu takovouhle. Potom si no. Říkám, no je to prima program, vycházka, ale já sem přijedu krásně, sednu si, udělám si kafičko, popovídám si, udělám si fotografii nějakou, ale vycházek a tohohle z toho jsem zúčastnil. Na hry, na soutěže mám tři děti. Ty to vyříděj za mě, v pohodě. A já mám každý sraz odpočinkovej a rekreační. No ale podívej se, tady už je důležitý to, že ty vůbec na to vyjedeš. My když ti tu pošleme, jo, to jo. Ty bys jinak nevyjel zkrátka. No, ty by nepřišel nevěl. Papír, mámo, no. Ono venku zrovna prší, no, hele, my musíme no, tapetovat, tak se no, tapetuje. Samozřejmě. Ale přijde papír, tam si přečtu, hele, ano. Tapetování na příští neděli jedeme. No, no a to je to důležitý, to ano, člověka vytáhnout. Ano, protože vím, že sem přijedu a že tady bude no, párta lidí. Já bych se přiznal, s tímhle problém nemám, já jako nepotřebuju papír na vytažení. Ne. Já mám takovou tu cikánskou fobii, ano, kdy prostě ano, musím ano. Vypadnout z Prahy v pátek. Proč je to tak nějak, jo, takže to pod hlavičkou karavanu vlastně ty kočuješ, ano, což je u nás zakázaný. Přesně tak, no. Pod hlavičkou no. Karavan klubu já kočuju, no a když to nemá hlavičku, tak kočuju na černo, no. Ano. Asi tak. Každý další hrad je vítán. Řeklo by se, že karavanisté jsou samotáři, ale četné srazy je odhalují jako tvory společenské. Já tě upozorňuji, že já na tyhle ty srazy strašně rád jezdím, když je to třeba 150 km, že se dobře vyspím, protože děti nespějí, takže se nemůže nic konat a potom můžu dlouho spát dopoledne. Protože to jiné mám vlastně co dělat, veď? Lidé jsou různí. Každý sraz ovšem znovu vyslovuje otázky po společném programu. Doma nemůžu, doma musím dělat snídaní a tak. Vůbec večer živej, ty žehli, ty jsi pokla v domácnosti, opravdu. Teď ti to věříme, ještě chvíli nám to povídej. No, on je to krásná věc, program se napíše, program uděláme, ovšem k tomu, abychom tak nějak mohli plnit tento program, potřebujeme lidi. No a to víte, lidi ne pokaždý a ne každý ochotný přijít a převlíknout se do tepláku, jít si zahrát volejbal nebo něco takovýhleho. Takže vy musíte ty lidi dát dohromady, přijít, říct, hele Pepo, pojď si zahrát, třeba já nevím, jdeme se vykoupat. A ty lidi potom jdou, ovšem potřebují vždycky nějakýho toho tahouna. No a těch tahounů, i když nás je ve výboru hodně, tak ne každý zase má tu povahu toho tahouna dělat, že jo?
Prosím tě, nech to neprošoupej to tady, tamhle je hřiště, pojď si zahrát volejbal. Cože nějaký lidi, každý sedí, pije kafe, no a co to já? Nikam nevede. No, tak... no pak je pojď vydloubat ven. Vážení přátelé, na to je to stojí za to, kdo vlede ten, co sveze. Jíza pro velké, pro malé, jíza pro každého z nás, na to je to stojí za to, vážení. Karavanisté jsou všem na očích. Nemohou se schovat za chatu nebo v chalupě. Proto jsou, jak říkali předkové, podrobeni soudu obecnému. Oni to se ještě neviděli. Pánové, je to nádhera, co? Takovýhle krásný počasí a my jsme tady v přírodě. Představte si, tak mít chalupu, okopávat trávničky, les po baráku. Vyhrabávat listí. Nikam by si se nedostal, vy. Tady vylezeš kousek na houby. Teď ty chataři, člověče, ten to nezná. 20 metrů za chatou. No, teď to akorát jsme... posekat trávník, no, teď vydloubat kosace. Tak veď, jdem na to. No, vidíš. Zaplatili jsme Národnímu výboru plážovny, tak teď v říjnu, tak to musíme vybrat, kamaráde. No vidíš to, ale to pořád říkáš, no, pod příkladem, a nikdo tu není. Je to perfektní, hele. V NDR na Rujáně bys to neměl lepší. A ještě by si za to platil, viď? No, tady to je máš. To je to paráda lehnout si na záda. V každém volném okamžiku života vyrážejí karavanisté do světa, aby v něm hledali to své vhodné místečko. Jsem tady moc dobře nevybral to místečko. Tady se nám to asi bude plácet, no. Místečko pro hrad, místečko pro podhradí, místečko pro královny vládnoucí i podané. Mámko, mám to nechat tady, takhle? Jo, dobrý. Mámko, ty jsi mi ani nepřipomněla, že jsem si měl odevřít pivo. No, je to pěkný. Kamaráde. No, bych si měl to pivo dát někam do chládku. Tak ti řeknu, já jsem dneska utahaný jako pes. To mi v těch botách docela dobře. Je to prýma, viď? Je, to víš, že jo. Tak zase za rok, strejdo. Tak jsme zavřeli letní sezónu. Jo. Máme se zase na co těšit. A příště tam jdeme celý výbor. Příště jdeme všichni. Jo. Ten flek mě támhle štve. Půjdu asi spát. Co ty sousedi tam mlátějí s něčím? Co tam blbnou? No a pořád se lepší udržuje karavan, než nějaká chata, vej? Tadyhle to ošoupneš vodou a máš uklizíno pořád. A mě máš věru, že tu práci můžeš dělat v týdnu, doma před barákem, že jo? A v neděli máš rekreaci, když budeš mít chatu, no tak to budeš dělat v neděli, chatu máš furt na jednom místě. Furt na jednom fleku, no, tohle si to vyměníš. Ne? Máš sice pravdu, ale zase když jsi jako chatař, tak nemáš ani tolik známých, podívej. Takhle pokaží se setkáš s dalšími lidma, jedeš tamhle, jedeš tam. Vždycky se sejdeš s dalšíma, poznáváš si nový lidi. Já nevím. V chatě máš lepší postel než v karavanu. No, tak to no, záleží. To bych se s tebou hádal. To bych se s tebou hádal. No, já bych to řekl. Já jsem stavil karavan na spaní. Jo, Vedo, zítra dopoledne bude taky nějaký bazar, jo? Co tam jo, bude? Jo, no to bude show, hele. Jo. Tam se zbavíte všeho, co kdo nepotřebuje. Třeba manželky, děti, no ty manžela, že jo? To je sice krásný, ale mámo, já bych si dal řízeček. Řízeček? Co ty na to? Na hradech se vždycky dobře jedlo. Vždy se tam objevovaly nějaké bílé paní. A mnohé hrady bývaly obléhány. Takže jsme si tykali, jo, no, tak, tak si budeme tykat. Tady, s tím taky jsem si tykala s mužem, jo. Asi jo. No, tak jo. No, my už jsme se možná na milaví. Prosím tě, vysvětli mi, na co tamhle v tom přívěsu koukají na televizi. To nepochopím, ale na co v té televizi čumí? Třeba tam něco je? No nic tam není. Na mě rajně. No, tak koukají třeba. Na Zaznamonosti. Pravda, televizory na hradech nebyly. Jenže to bylo v dobách, kdy hrady nebyly na kolečkách.